Tak první skupinou reakcí, které jsme se prokousali, tak jsou reakce kyselin a zásad, tedy reakce acido-bazické. Můžete si tyto každý sám vlastně odpovědět na otázku, co je to kyselina, co je to zásada. Nejde mi o vzorce, ty už tady máme napsané nejtypičtější nebo nejznámější kyseliny a zásady, které máme a používáme v chemii, chlorovodíková, sírová, dusičná, zásady kyseliny, hydroxidskou nebo amoniak. To je možná vám známo. Ale zkuste si sami najít v duchu definici, jak poznáte, co je to kyselina. Jakým způsobem můžeme s těmi kyselinami a zásadami pracovat. Zkuste si tak v hlavě vymyslet, co by to tak mohlo být, a pak budeme za chvilku pokračovat. Já kdybych měl na tuto otázku odpovídat, tak pro mě je kyselina prostě kyselá, ale co zásada. Jako tam už je to trošičku problém. Vědci nebo chemici se na to snažili samozřejmě dlouhou dobu odpovědět a taky vzniklo několik teorií, vlastně, které se snaží vysvětlit chemicky, co to kyseliny a zásady jsou. A první teorie je teorie Arrhenova. A já jsem tady schválně napsal obrovskou vodu, protože ta Arrhenova teorie počítá s tím, že my ty kyseliny a zásady máme ve vodném prostředí, ve vodném prostoru, vždycky rozpuštěné ve vodě. Vy jste to měli na paměti. No a Arrhenius nedělá nic jiného, než že si popisuje to, co se stane s kyselinou, třeba chlorovodíkovou, pokud já ji hodím do vody. A Arrhenius říká, a teorie říká, že kyselina je látka, která ve vodném prostředí poskytuje protony vodíku H+, kationy vodíku, kationy vodíku. Tak to je pro mě kyselina. Prostě ve vodě, když ji tam hodím, tak se mi ta kyselina chlorovodíková rozštěpí na H+ a Cl-. Zásada zase je látka, kterou když rozpustím ve vodě, vezmeme si ten hydroxid sodný, tak se opět rozštěpí na Na+ a OH-. A podle Arrhenia je zásada látka, která v vodě se rozštěpí na OH-, tedy na hydroxidové. A nějaký kapilon. Když to bude hydroxid, tak ten se nám bude štěpí na Na+ a OH-. To je poměrně jednoduché, a vystačíte s tím u většiny kyselin a zásad, jenomže to není úplně přesné. A hlavně problém tady máme s látkou, kterou jsem tady už napsal, a to je amoniak. V učebnicích všude jde zjistíte, že amoniak je zásaditý, že je to zásaditý plyn rozpustný ve vodě s velmi nepříjemným zápachem, ale podle Arrhenia, když já hodím ten amoniak do vody nebo rozpustím ho ve vodě, tak by mi měl poskytnout OH-, nebo se mi měl na něj štěpit. Ale tady molekula NH3 se mi rozhodně nemůže na OH-jonty rozštěpit, nebo nemůže mi je poskytnout, protože prostě tam žádné OH-jonty v tom nejsou, tady je dusitý vodík. Přesto objektivně je to zásaditá látka. Proto musíme přejít k alternativní nebo k nadstavbové teorii kyselin a zásad, kterou definovali pan Grenstedt a pan Lory. Často se v učebnici setkáte jenom s tím, že je to Grenstedtova teorie, a pana Loryho se často zapomíná. Tak. Zase je tady v kručku voda, to znamená Grenstedtova teorie, zase počítá s tím, že budeme ty kyseliny a zásady zkoumat ve vodném prostředí a tentokrát už necháme s tou vodou přímo reagovat. Takže já tady napíšu reakci kyseliny chlorovodíkové s vodou a podle Grenstedt-Loryho teorie je kyselina látka, která je schopná odštěpit H+.
To znamená, že v průběhu té reakce kyseliny s vodou mi zůstane z té kyseliny jenom chloridový anion CN minus, že se tady odštěpil A plus a naváže se na tu vodu a vznikne H3O plus. Tady můžeme tedy vidět, že kyselina je látka, která poskytuje nebo odštěpuje proton vodíku. Produktem té reakce potom je chloridový anion, který zůstal z té kyseliny a vytváří se tady H3O+, tedy oxolium kation, který má oxolium nebo oxoliový kation. Ale správně podle názvu slovních pravidel by měl být pouze oxolium, protože koncovka ový patří k anionu. Takže oxoliový kation nebo oxolium. Takže tohle to jsou benzenchlorového kyseliny látky odštěpující proton vodíku. Stejně tak postupovali při definici zásady, a my si tady vezmeme jako typickou zásadu ten amoniak. Zase ho necháme zreagovat s vodou. V tomhle případě naopak nebude zásada poskytovat, odštěpovat proton vodíku, ale naopak ho bude přijímat. Takže tady dojde k tomu, že z vody si ten amoniak přivlastní proton vodíku. A tady můžete vidět, že tedy zásada je látka, která přijímá, je akceptorem protonu vodíku. No a v důsledku toho nám vznikne v tom roztoku hydroxidový anion. Takže kyselina poskytuje, zásada přijímá proton vodíku a tím se vlastně dostáváme i k definici acidobazických jev, kterou znáte, že jsou to reakce, při kterých dochází k přesouvání a přenášení protonu vodíku a oxidační čísla se nemění. No a za to, jestli je látka kyselá nebo zásaditá, potom může přítomnost těch oxoliových kationů, tedy oxoliových, anebo hydroxidových anionů, které vzniknou jako produkty těch reakcí. Když se podíváte, tedy, když nám zreagoval ten amoniak s vodou, tak najednou se nám tady ten OH- objevil, to znamená, ta Arrhenova teorie nebyla zase až tak úplně od věci, jenom nevysvětlovala přesně, co tedy zásady jsou, protože amoniak nemá OH-, na kterou by se mohl rozštěpit, jako tady v tomto případě, ale ve výsledku OH-, prostě v tom prostředku se po jeho rozpuštění, po jeho reakci s vodou vytvoří. Takže cesta byla sice trošičku delší, nicméně nebyla úplně obvěcí. Tak, tohle to je teorie, které my se budeme držet, se kterou my budeme pracovat a teď můžou poslouchat už jenom maturanti, protože pro ně je ještě taková krátká zmínka o té třetí, poslední teorie kyselina zásad a to je teorie podle Luise. Luisovy kyseliny a Luisovy zásady. Důležité to pro vás bude hlavně na vysokých školách při řešení některých organických reakcí, protože vlastně existují tzv. Luisovské kyseliny, chlorid, hlinitý, bromid, železitý, nebo i případně ten amoniak, které nemají ani možnost poskytnout proton vodíku nebo z toho odkudkoliv, protože ho ve struktuře prostě nemají. A Lewis definoval Lewisovské kyseliny, nebo my je definujeme jako látky, které mají prázdný vakantní orbital, jsou tedy akceptory elektronového páru,
tady můžete chlorit nebo probit železní hliníky bít. A zásady definuje jako donory elektronového páru, tedy látku, která má volný elektronový pár. To znamená, třeba i ten amoniak je podle obvize zásady, protože má na dusíku, najdeme volný elektronový pár, železo v bromidu, chloridu, hliník mají prázdné orbitaly, které mohou poskytnout reakci. Ty růzovské kyseliny, možná jste se s těmi setkali, protože jsou důležité pro elektrofilní substituce aromatických uhlovodíků. Třeba když budete halogenovat, budete elektrofilní substituovat halogen na molekulu benzenu, potřebujete k tomu vlastně růzovou kyselinu, která vám tu reakci zkatalyzuje. Další informace se dozvíte na 10.